Tak, dobrý večer od nás, vítám vás na druhé části tiskové konference a půjdeme rovnou do dotazů. Mikrofon si uzmul už David, tak prosím. Zdeno, vidím, že seš vypadá neúplně nadšený z výsledku samozřejmě a ten začátek zápasu. Co se s týmem dělo, i kluci vlastně řekli, že půl hodina byla mizerná, tak vlastně co bylo příčinou toho špatného vstupu do zápasu? Myslím si, že to bylo špatný nebo mizerný, ale za mě to bylo katastrofální, takže je to pro mě zase nějaká nová zkušenost, že možná před utkáním v domnění, že máme tu střední skupinu už doma, tak tam přišlo k tomu, co jsme nepředpokládali, jak ne ani, že podceníme soupeře, ale byli jsme lehkovážní, lehkomyslní, hrali jsme to, co vůbec nám nepřísluší, protože České Budějovice, když byli v tabulce poslední, tak mají velice kvalitní tým, kde jsou hráči, jako je Suchan, Čermák, Helebrant, to jsou všechno kreativní hráči a my jsme si s tím nedokázali poradit, takže já si myslím, že to vedení soupeře 1-0 ještě bylo vůči nám milosrdný, tak to střídání si myslím, že tu naši hru zkvalitnilo, za to byli kluci odměněni těma dvouma brankama a druhá půle, to byl fotbal nahoru, dolů, i když si nevybavuju, že by tam byla nějaká 100% příležitost, ale těch 20, možná 30 minut bylo z našich strany strašný. Když se ti začalo honit hlavou, že budeš rychle střídat, že s tím musíš něco udělat? V páté minutě. Už jsi cítil, že to není dobrý? Jo. No ale k tomu lepšímu, nakonec teda remíza a střední skupina, o který si vlastně mluvil, tak když to vezmeme celkově, máte jistou záchranu a teď vlastně můžete se pokusit ještě o poháry, čili teď už můžeš být veselější, protože s tímhle můžeš být spokojený. Takže už můžu být veselý. Bych takhle reagoval na příkazy tvoje, tak nevím, ale ne, tak jsou to smíšené pocity. My jsme šťastní za to, že jsme dokázali uhrát tu střední skupinu, ale tenhle zápas si detailně zanalizujeme, protože nás čeká ještě utkání v Plzni, ta liga ještě není u konce a může u nás mrzet možná dneska ty dva ztracené body, ale budeme hledat chybu hlavně v sobě, tak tenhle týden bude hodně o tom, aby jsme se připravili na našeho nejbližšího soupeře. A je to třeba i o tom, že budeš samozřejmě chtít, aby kluci si neřekli, máme splněno, vlastně zachránili jsme se, ale naopak, že mají další výzvu před sebou, že se můžou pokusit uhrát ještě lepší výsledek. Tak se budu opakovat, my do každého zápasu jdeme s tím cílem vyhrát, do každého utkání jdeme s nějakým záměrem a to, co se nám dneska hrubě nepovedlo, věřím, že si hráči i sami zanalyzujou, aby tam byla i od nich nějaká zdravá sebereflexe, že aby jsme mohli být úspěšní v budoucnosti, tak nemůže být jediná situace, jediný moment, kdy podceníme cokoliv. Tak já myslím, že v druhé půli kluci měli maximální snahu znova, aby to vítězství zůstalo doma, ale byla tam nešťastná penalta, víceméně nějakou 100% šancu, co už jsem říkal, jsme si nevypracovali, takže ta remíza asi je ve finále spravedlivá. A ještě co vás tady dovedlo k tomu, že už máte jistou minimální prostřední skupinu? To, co jsem hráčům kladl na srdce od prvního dne mýho působení tady v Teplicích, že začali chápat, jakou má tenhle klub tradici, co je typický pro teplický fotbal a to je maximální nasazení a ochota nechat tady duši na hřišti, protože ten teplický fanoušek byl na něco zvyklý, je náročný a myslím si, že i naším přičinením se zvedla návštěvnost a to všechno my vnímáme a budeme chtít ještě, ať už v Plzni nebo v té nadstavbě, aby i ty naši fanoušci po konci celkové sezóny byli s náma spokojeni. A poslední věc, plná lavička náhradníků, čili jak seš rád, že pro finish sezóny budete takřka kompletní? Jo, tak jsou to věci, které vás potěší, jelikož
máme pořád na paměti B tým, takže tam bude možnost těch hráče tam obehrát, protože bylo i ty zranění docela dlouhodobý, ale ten zdravotní stav ne všech, i když seděli na lavici, byl na to, aby mohli hrát 90 minut, takže chce to ještě čas. Děkuju. Taky. Tak Vítku. Vy jste říkal, že vás možná můžou mrzet ztracení dva body, tak není to tak, že jste třeba ještě v koutku duše myslel na tu skupinu o titul nakonec, protože když jste dneska vyhráli, tak máte docela slušnou pozici. Ne, to možná bych tak uvažoval, kdyby jsme před tím posledním utkání ty tři body získali, ale před tímhle utkáním jsme vůbec takhle neuvažovali, určitě ne. Teď teda vás čekají ty dvojzápasy. Vlastně po každém zápase tady slýcháme od vašich protějšků, jak jste nepříjemný tým, že se s váma špatně hraje, tak může to být tak, že vám ty dvojzápasy budou vyhovovat. Jako týmu, se kterým prostě, kterým se špatně dávají góly, tak jako řeknu play-off mužstvo. Tak já myslím, že kromě možná dvou, třech hráčů, který zažili před pěti lety nebo kdy tu střední skupinu, potažmo i já s tímhle nemáme zkušenosti. Je to nějaký playoff, který budeme chtít, nebo na který budeme chtít hráče co nejlépe připravit, ale opravdu nás teďka zajímá ten nejbližší zápas v Plzni. A ještě teda zkusím z vás něco dostat. Já vím, že nerad mluvíte o sobě, ale zkuste třeba říct, co to znamená pro vás, protože vy jste vlastně měl ty úspěchy v druhé lize a tohle je pro vás první delší prvoligový angažmá a prostě v Teplicích je to zatím dobrý angažmá. Po pěti letech jste se vyhli souboji o záchranu. Tak co to znamená pro vás? Je to nějaký zadosti učení nebo ne, cíl nebo co? Ne, zadosti učení určitě ne, protože takhle nepřemýšlím. Já jsem klukům před zápasem řekl, že před 27 lety jsme hráli před poslední kolo doma ze Slavii a to vítězství nám přineslo vlastně účast před kole Ligy mistrů, takže takhle jsem je motivoval, že budu vnímat to, že se dostaneme do střední skupiny, víceméně pro nás taky takový postup do předkola Ligy mistrů, takže takhle jsem to klukům, možná jsem je demotivoval tou Ligou mistrů, ale nebyl v tom žádný špatný záměr. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak, Petře. Tak já jenom poslední, kluci už všechno řekli, Abdalech Gining je zpátky. Co se stalo, že to teda vyšlo tak rychle? Protože jsi říkal, že už ta sezona spíš je ztracená. Tak když to jeho zranění bylo aktuální, tak to tak vypadalo, že už má po sezóně. Takže díky našemu lékařskému štábu a klukům, fyzioterapeutům, masérům a samozřejmě i kondičnímu trenérovi jsme strašně rádi, že Abu ještě stihne několik utkání. Bylo to v tom úvodu hodně i o hlavě, proto jsme ho pustili domů, aby měl vedle sebe rodinu, takže já si myslím, že tam se hrála roli ta psychika, ale nechci to zakřiknout, tak musíme věřit, že to jeho zdraví už zůstane pevný. Tak, pokud to je vše, tak díky za účast na dnešním utkání. Naschledanou. Taky děkuju, naschledanou.